takhle to nevypadá správně, takhle taky ne, no a takhle taky ne. Ahoj, tady Vanda a dnes si řekneme něco o vztahu mezi videem a expozičním časem. U videa totiž musíte nad nastavením expozičního času přemýšlet jinak, než u focení. A jak? Jak už asi víte, video není v podstatě nic jiného než spousta fotek naskládaných za sebe v krátkém časovém úseku. Náš mozek si pak tyhle jednotlivé snímky spojí v jeden plynulý obraz. Frekvenci počtu snímků pak udáváme v FPS, frames per second, snímcích za sekundu. A tenhle údaj je pro určení expozičního času u videa klíčový. O snímcích za sekundu a jejich nastavení už video máme, takže pokud nevíte, kolik snímků si nastavit, podívejte se na tohle video. Odkaz najdete i v popisku. Teď ale zpět k nastavení expozičního času. Nejlépe si to lze představit pomocí starého dobrého filmového pásu. Ten totiž, když probíhá kamerou určitou rychlostí, je mu poskytnut maximální čas, po jakou dobu může být exponován. Ten čas je 1/FPS. Takže při 25 fps se může jedno okýnko exponovat maximálně po dobu 1/25 sekundy. A jak nám expoziční čas ovlivňuje fotku, už taky víme, a to z tohohle videa. Pokud by byl čas delší, bude se obraz zdát sekaný a rozmazaný, jelikož expoziční čas jednoho okýnka je delší a tak se do frame rateu nevleze dostatečný počet snímků pro plynulý obraz. Pokud bude čas kratší, bude obraz sice plynulý, ale pohyb se bude zdát nepřirozeně ostrý. Jako řešení by se tedy mohlo zdát optimální, že pro 25 fps bude expoziční čas 1/25, jako mám nastaveno právě teď. To ale taky nevypadá úplně přirozeně, co myslíte. 1/25 je totiž až příliš dlouhý expoziční čas, a tak rozmazání pohybu působí až moc výrazně a pro oko nepřirozeně. Úplně nejobecnější poučka v tomhle případě je, že nejpřirozenější nastavení expozičního času je 1/2 fps, což nám při 25 fps dělá 1/50. Při 50 fps to tedy bude 1/1 a při 100 fps 1/2 a tak dále. Jak už to tak u kreativních oborů bývá, pravidla jsou od toho, aby se porušovala. A tak tohle pravidlo není žádné dogma, ale spíše doporučení, jak dosáhnout co nejpřirozenějších výsledků. Můžeme ho totiž porušit v případě nějakého uměleckého záměru. Třeba pokud chci dosáhnout pocitu zasněnosti, případně třeba omámení, nastavím si čas záměrně delší, třeba právě 1/25 nebo nižší. Pokud hodlám výrazně zpomalovat, nastavím si čas klidně kratší, aby byl každý jednotlivý snímek co nejostřejší. Nebo pokud točím do 50 fps a chci, aby obraz bez zpomalení prakticky nebyl rozeznatelný od 25 fps, nechám si nastavenou 1/50. Po zpomalení sice nebude obraz tak ostrý, ale pokud ho budu kombinovat s 25 snímky za sekundu v plné rychlosti, nikdo nepostřehne, že jsem celou dobu točila do vyššího frame rateu. Vše záleží na tom, jak chcete vy, aby záběr působil. Teď si možná říkáte, no jo, ale když můžu mít čas nastavený jen v určitém rozmezí, jak srazím expozici, když mi na to nestačí ISO? Nebo si potřebuju zachovat nízkou clonu kvůli hloubce ostrosti? Z tohoto důvodu používají filmaři ND filtry. Ty expozici stáhnou níže a pak se není třeba obávat toho, že byste museli clonu tlačit zbytečně nahoru a ztrácet tak optické vlastnosti objektivu. Nejčastěji používají variabilní ND filtry, aby nemuseli pokaždé přešroubovat filtr a mohli si přesně doladit expozici. Tohle vše ale platí hlavně v případě, že si chcete kameru nastavit manuálně. Pokud točíte na automat nebo poloautomat, kamera vyřeší expoziční čas za vás. Ale pozor! Pokud však nemáte ND filtr, kamera bude expozici srážet kratším časem a tak nebude pohyb působit přirozeně. Proto i v tomto případě je dobré ND filtr mít. Tak to bychom měli o nastavení expozičního času ve videu.
Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte nám like, nezapomeňte dát odběr a rovnou si tam zapněte upozornění na nová videa. Tak ahoj!